Tak moji milí přátelé, dobré ráno nebo dopoledne přeji. Omlouvám se prosím vás všem, pravděpodobně to je moje vina, že tady dneska mrznete někteří, protože jsme přenastavoval termostat kvůli tomu setkání mládeže, co tady byl minulý týden, a když jsem to vracel do původního stavu, tak jsem nějakým nedopatřením asi zmáčkl špatně tlačítko nějaké a neuložilo se to, takže asi za to můžu já. Tak nekamenujte mě prosím. Jak říkala Natálka, sestoupil jsem k vám z výšiny asi 4 metrů, ale myslím si, že obecně v životě i já, i vy musíme někdy sestoupit mnohem níže, abychom některé věci pochopili, abychom prozřeli. My jsme o tom dnes hovořili také i při studiu Bible, když jsme hovořili o srovnání bohatých a chudých a co vlastně způsobuje, že já jsem spokojený a nejsem spokojený s tím, co mám. A jestli mi dovolíte, tak bych rád v tomto duchu pokračoval i tím dnešním zamyšlením. Když jsem byl na takové skupince studijní, kde tam jeden účastník vyjádřil nebo vysvětloval mi principy kapitalistického systému, na čem vlastně fungují nebo funguje. A jedna z těch myšlenek, která mi utkvěla v hlavě, byla, že v podstatě tou podstatnou myšlenkou i kapitalistické firmy nebo společnosti a tak dál je být velký, být větší než ti ostatní, ještě větší, největší, expandovat, rozšířit se, být nejbohatší, nejsilnější. V podstatě ta myšlenka tam jakoby zaznívá. A tak když se hovoří o ztrátách, které vlastně firmy mají nebo kterých jsou, tak vlastně, jestli se nepletu, jen to možná mě opravíš, ale v podstatě, když někdy podnik ohlásí, že je ve ztrátě, tak jsem zjistil, že to nemusí být tak, že je v mínusu, ale že jakoby nedosáhla tak velkého příjmu jako v minulých letech, obdobích. Že to považují za ztrátu. Možná se pletu, nevím, jestli to tak je nebo není. Když tak mě doškolíš ještě po tom pokázání. Ale takže to je v podstatě taková ten trend, který máme ve společnosti v té podnikatelské sféře, ale ten princip, ta myšlenka toho jakoby mít víc, být bohatší a mít se lépe než dřív, tak to má asi každý člověk v sobě. A proto jsem mluvil právě o tom, že někdy, žel, budeme muset sestoupit nejenom o ty 4 metry, jedno patro, ale někdy i více sem v životě. Ve svém smýšlení, ve svých představách, abychom došli v pokoji, v našem srdci, upokojení se a smíření se s tím, co máme, a byli šťastní, spokojení. Krásně to vyjádřil v podstatě tu prchavost toho bohatství a toho pocitu jakoby uspokojení z množství. Pán Ježíš říkal u Matouše 16. kapitole ve 26. verši. Jaký prospěch bude mít člověk? To můžete doplnit, že? Získá-li celý svět, ale svůj život ztratí, nebo sám sebe zmaří, různé překlady, to překlady různě. Tedy jaký prospěch bude mít člověk, získá-li celý svět, ale svůj život ztratí? A to je takové to zastavení, kdy čas od času máme možnost přemýšlet jinak o věcech, které v životě máme, o situacích, které prožíváme, s lidmi, které ztrácíme. A čas od času je možnost přehodnotit naše myšlení, cíle, nějaké snahy, očekávání a přemýšlet o věcech jinak. My můžeme samozřejmě ten text buď aplikovat na věčný život, když se hovoří o ztrátě života. A je to možné, protože někdy lidé opravdu usilují o to, aby získali, vytěžili maximum a zapomínají úplně na to, co je čeká v budoucnosti. Ale někdy se může stát, že člověk, který, a to myslím říkal dneska bratr Tědhal při studiu Bible, že člověk se tak může zaměřit na to získávání, hromadění majetku, tak může toužit, prahnout potom, že si může zničit i své vlastní zdraví, které má, a přijde zbytečně předčasně ukončí život na téhle zemi.
Slyšel jsem zajímavý příběh o muži, bohatém muži, který pozval jednou na večeři kazatele. Kazatele svého kazatele ze svého sboru, bylo to asi v Americe někde. A když bylo po jídle, dojedli, tak ho pozval do své pracovny, která byla na střeše toho jeho několikapatrového domu a odkud bylo vidět do širokého okolí. Ukázal takhle z té prosklené kukaně v podstatě na to široké okolí a říká, před 25 lety jsem neměl nic. Teď, kam se podíváš, tak všechno je moje. A díval se na úrodná pole před sebou a s hrdostí prohlásil, tohle všechno je moje. Pak se podíval na východ, ukázal na stáda dobytka, řekl, ta stáda jsou moje. Nakonec se obrátil na západ, ukázal na krásný les a říká, tenhle ten můj. A tam ty ropné doly, ty jsou taky moje. A pak se odmlčel a čekal, že kazatel jakoby bude možná chválit nebo děkovat nebo jako Pánu Bohu, že také požehnání, že ho pochválí za úspěchy, jak je pracovitý. A ten kazatel se zamyslel, a jak už to u duchovních někdy bývá, nebo se to spíš hodně očekává, tak mu položil ruku na rameno, ukázal směrem k nebi a řekl příteli, a co ti patří tímhle směrem? A ten muž podle toho příběhu tady svěsil hlavu a zahambeně přiznal, na to jsem opravdu nikdy nepomyslel. Jistý myslitel Mark Hamburg to vyjádřil myšlenkou, že peníze jsou sice skvělá věc, ale někdy za ně zaplatíte příliš vysokou cenu. A o tom je také jeden příběh, který je v Božím slově, v Biblii zapsaný, je velice podobný jako ten, který jsem se v malou chvíli vyprávěl. Je zapsán u Lukáše ve 12. kapitole. A je to příběh, který vypráví také Ježíš. Lukáš 12. kapitola, a tam 16. až 21. verš. Že si můžeme přečíst, tak bychom si připomenuli, že i nejenom v dnešní době, ale i v tehdejší době byli boháči, že měl jim Ježíš co říct a i dnes nám. Lukáš 12. kapitola, tam 16. až 21. verš. Pak jim pověděl toto podobenství. Jednomu bohatému člověku se na polích hojně urodilo. Uvažoval o tom a říkal si, co budu dělat, když nemám kam složit svou úrodu. Pak si řekl, tohle udělám. Zbořím stodoly, postavím větší a tam zhromáždím všechno své obilí i ostatní zásoby a řeknu si, teď máš velké zásoby na mnoho let. Klidně si žij, jes, pí, buď veselé mysli. Ale Bůh mu řekl, blázne, ještě v této noci si vyžádají tvou duši. A čí bude to, co si nazhromáždil? Tak je to s tím, kdo si hromadí poklady a není bohatý před Bohem. Zajímavý příběh, zajímavý závěr textu. Když zjišťujeme, že je jakési bohatství, které Bible nazývá hromaděním pokladů, nebo jsme nestudovali taky to, že v jiných místech je to popisováno jinými vyjádřeními, to, když člověk je bohatý, jako třeba, že se přežírá a že má vykrmené břicho a podobné výrazy Bible používá, k popisu tého bohatství podle světa. A pak je jakési bohatství před Bohem. Člověk, který je bohatý před Bohem. Podobenství o pošetilém boháči je jakousi výstrahou před falešným životním postojem člověka, který si představuje, že může zajistit svůj život nadbytkem majetku. A Ježíš Kristus v tomto podobenství říká, mějte se na pozoru před každou chamtivostí. Neboť i když člověk má nadbytek, není jeho život zajištěn tím, co má. A potom pokračuje to známé podobenství o zabezpečení života, o těch polních květinách,
o ptácích, kteří nesejí, nesklízejí, znáte, ten už těch známe dobře, že? A víme, jakým způsobem se nemáme stresovat a strachovat, že ani Šalamoun nebyl v takové nádheře oblečen. A když Pán Bůh tak obléká trávu, tak se postarají o nás. Pokud tedy z tomu správně rozumíme, pak peníze, sláva, moc ani bohatství pro Pána Boha příliš neznamenají. Já bych si možná trochu říct, že pro něj vůbec nejsou důležitá. V tom smyslu, jak o nich přemýšlíme my. Protože pak bychom si mohli klást otázku, tak proč to Pán Bůh jakoby dopouští, nebo proč to tak zařídí, takže někdo prostě je šikovný a daří se mu a někdo prostě, někomu se prostě nedaří. To je dobrá otázka, po smyslu bohatství. Proč člověk by měl být bohatý? Cení si, Pán Bůh si cení spíš a více něčeho jiného. Co to znamená tedy být bohatý před Bohem? Ta druhá strana toho bohatství. Možná to bohatství, které Pán Bůh právě očekává a které doufá, že se u nás vyskytne v našem, v naší rodinné pokladnici, v našem životě. Přemýšlel jsem nad tím a zaujal mě text jiného místa Božího slova, kde zase apoštol Pavel reaguje na, na podobnou situaci, která vznikla v církvi. A vyjadřuje to slovy, které jsou zapsány v prvním listu Timoteovi, 6. kapitole, a tam 6. až 10. verš. Takže první list Timoteovi, 6. kapitola, 6 až 10. Je už ten první, ta první věta sama o sobě odpovídá na naši otázku. A on říká, zbožnost, která se spokojí s tím, co má, je už sama o sobě velké bohatství. Zbožnost, která se spokojí s tím, co má, je sama o sobě velké bohatství. Já bych nechtěl tady kázat nějaký minimalismus, jo? Nebo takové to, viděl jsem úžasný vtip, kdy donesou nějakému lámovi, ty duchovní, že jo, hinduistický duchovní, donesou mu jakoby krabici s dárkem, přivázaný mašlí, jo, a on to otevře, podívá se do ní a je, ona je prázdná. Jo, ale jeho reakce je zvláštní. On říká, nic, to jsem se vždycky strašně přál. Jo, to je ta filozofie, že jo, východní, prostě rozpinout se v blahu, v podstatě nemít nic, nemít na ničem závislý. Jo, tak tohle bych nechtěl hlásat, prosím vás dneska, přátelé. Já si myslím, že máme věci, ze kterých se můžeme radovat a které nás mohou obohatit. A které nás mohou učinit právě šťastnými. A jednou z nich, jednou z těch věcí je právě zbožnost, která se spokojí s tím, co má. Být spokojen s tím, co mám, to je velké bohatství. Já bych možná řekl to největší bohatství, kdybych pominul samozřejmě dar spasení v Pánu Ježíši Kristu. A vědomí, že jsem spasen a zachráněn. Ale velké bohatství je být spokojený s tím, co mám. Znám docela dost lidí, kteří, jak to vystihl taky dneska Vráška v sobotní škole, když řekl, že ani ti bohatí nejsou jakoby chráněni před stresem a nemocemi a tím, čím se prožívají. A je to tak. Ten člověk bohatý má ještě víc starostí, protože má víc peněz a musí je ukočírovat. A když mě přijde, tak je to větší ztráta, než když mě vykradou vytunulý účet, jako záchodí ty varování, hlídíte si účty a přihlášení do internetu bankovnictví. Říkám, když mi někdo ukradne mých 15 000 na výplatu, anebo těch 50 korun, tady tam mám pozbyt měsíce, když je peníze vyberu, tak si říkám, no tak, jakoby, co mi může ukrást? Jo, takže to mě netrápí, ale když má někdo 4 miliony nebo 50 na účtu a přijde o ně, krachne banka, no tak to se dovedu představit. Nebo když byla měna, že jo, v naší zemi a najednou peníze ztratili hodnotu a můj dědeček, mlinář, se snad kvůli tomu oběsil, pradědeček se kvůli tomu oběsil, protože prostě najednou neměl nic, jo, a nedokázal se s tím srovnat. To jsou pak situace, kdy si řekneme díky Bohu, jakoby, že jsme spokojeni s tím, co máme a nemusíme si dělat starosti. O penězích a vztahu k ním byl také zajímavý rozhovor s Tomášem Sedláčkem, skoro mým jmenovcem. Nevím, jestli ještě pořád je hlavním makroekonomem ČSOB, nejsem si jistý, v té době, kdy jsi byl. Dokonce byl vyhodnocen jako jeden z nejradanějších ekonomů světa. A on hodnotí situaci
ve které žijeme v dnešní době, přirovnávají k římské říši před jejím zánikem. A říká, máme relativně bezproblémový život. S nikým pořádně neválčíme, svých ideálů jsme nějakým způsobem dosáhli a hlavním tématem našeho života se stala ekonomie. Čemž mu dávám 100% za pravdu, protože to je to, tu prolínáme do všeho, do politiky, do osobního života, do sportu, všude jakoby je ekonomie. Peníze hrají prim. V momentě, kdy jsme zekonomizovali úplně všechno a kdy lidi zajímá leda to, jestli budou mít na výplatní pásce víc nebo míň, tak je to podle mě jistá známka dekadence. Zvlášť pokud si uvědomíme, že z toho neexistuje cesta ven. Protože politik dnes ve všech státech vyhrává jen na základě ekonomie. Musí slíbit ještě větší bohatství, jinak nemá šanci. Pokračuje. My jsme uspokojeni z konzumu, vytěžili do mrtě. Tam už není ani kapka. Jít v tom dál, to je, jako bychom chtěli nadspanému člověku udělat radost tím, že mu nadspeme ještě jeden steak do pusy. Přitom si jenom potřebujeme odpočinout. Trpíme nedostatkem dostatku, který nemáme nikdy dost, jakoby. Všechno máme, po ničem netoužíme a kde umře touha, umře i naplnění. Otázka je, jak z toho ven? Co s tím dělat? Jak se s tím vypořádat? Nebo kde najít tu cestu? Kde najít to naše nic v úzovkách, které nás potěší? Něco, co prostě nás naplní a nebudeme ovlivňováni tolik tím, co kdo nám naslibuje a co kdo nám zruší ty sliby plané. A on pokračuje slovy, které se mi líbí, protože je věřící člověk. A on říká, musíme z Hospodinových rukou přijímat to dobré i to špatné. A tohle, mluví o dnešní situaci, pořád není to špatné. Tenhle rozhovor byl přetištěn v Hospodářských novinách, tak mě to potěšilo, že i ta myšlenka tam zazněla, i pro veřejnost. A že mohlo být zmíněno, že to, co prožíváme, má dvojí tvář, má tu dobrou a tu špatnou, tak jak to vyhodnotíme podle pocitů, které aktuálně prožíváme. Ale jak říkala Natálka zase dneska, i to je zavádějící, protože někdy má člověk radost, že zvítězí soutěži a může jít do Prahy a pak stvrdne někde v pendolínu 5 hodin v mrazu a považuje to za neštěstí nakonec. A pak zase štěstí, že se dostane do Prahy, protože někteří se tam nedostanou zpátky. Takže cítíte, že ty pocity, které prožíváme, jsou docela zavádějící. A že ani to by neměla být věc, podle které se budeme řídit, která by nás měla ovlivňovat a měla by rozhodovat o našem vztahu k Pánu Bohu, k našemu životu, s tím, co spravujeme, co nám bylo dáno do rukou. Kdo si v podstatě myslí, že má život ve svých rukou, jako ten blázen v tom příběhu biblickém, anebo jako ten bohatý podnikatel v tom prvním příběhu, tak se stará v podstatě jen o to vnější zabezpečení a s Pánem Bohem nepočítá. A je odhalen jako bláhový a nazván bláznem. Víte, já jsem řešil poslední půl roku dvě takové manželské krize u našich známých a v podstatě obě dvě měly stejné rovnítko. A to bylo, že v obou dvou se ta rodina a ve větší míře manžel zaměřil na finanční zajištění rodiny. Jo, tomu obětoval všechno, svůj čas, své úsilí v podstatě, energii, kterou měl, obětoval tomu, aby rodina byla zajištěna. Aby měli kde bydlet, aby měli peníze, aby všechno klapalo, technicky, jako by se domluvili na věcech, kdo kdy vyzvedne děti a tak dál. Po tyhle té rovině byla ta rodina naprosto zajištěna. Ale ten zbytek zatím značně kulhal. To znamená čas pro soukromí, pro ty dva, pro manžele. Čas trávit čas se svými dětmi. Jo, být s nimi, věnovat se jim, prožívat s nimi chvíle radosti. Čas pro odpočinek, společná dovolená nebo jen nějaký večer při svíčkách nebo společná večeře. Čas, protože nebyli věřící, to je v podstatě ten třetí rozměr, takže společná modlitba, společné studium Bible, to absolutně chybí v rodinách. Takže my se opravdu snažíme zajistit ekonomicky rodinu a pokud napřímíme zrak tímto směrem, tak pochopitelně nám uniká ze zřetele, protože přes postranití nevidíme do boku tu důležité další, co by mělo doplňovat naši rodinu, mě jako člověka a naši společnost, abychom byli komplexní, vyvážení. Ježíš učil a stále nás učí také překonávat starosti tím, co právě v dnešní době většinově chybí, a to je důvěra.
Důvěra v tom, že se o nás někdo v úvozovkách postará, někdo s velkým N. Důvěrou v boží otcovskou péči a vyhlížením jeho království. Já vím, někdy je to takové laciné, to může se zdát a být, když si říkáme mezi sebou, a tak můžeme si do sebe zašít, že jo, trošku rýpnout, potřebujeme to někdy. Když si říkáme, jakoby Pán Bůh se o nás postará, jo, sice teďka nemám peníze, ale jednou v božím království tam bude o nás postaráno, teď nemáme sice co do pusy, ale jednou v božím království tam jakoby všecko jako pomine. A takhle jakoby si pomáháme, a já teď použiju ten termín, který používali lidé mimo jakoby církevní společenství, pomáháme si tou berličkou, tím Pánem Bohem, jo, a oni jakoby hrdě to odmítají, že? Hrdě jakoby říkají, my to nepotřebujeme, my nechceme, my máme rádi tvrdou realitu, my chceme. Ale otázka je, a teď na to nebudu odpovídat, jak tito lidé končí, jaký je jejich život, jestli prožívají radost, štěstí, pokoj, lásku a naději, a nebo ne. Na to si odpověste sami. Co pro vás znamená ta berlička v úzovkách? Co pro vás znamená ten Pán Bůh? Co pro vás znamená ta naděje? Jestli vás dokáže přenést přes to údolí prostě strasti, kdy jste nemocní, kdy nemáte peníze, kdy přemýšlíte, jestli vám jdou peníze do výplaty příště nebo nevídou, čekáte na zázrak, on se třeba stane nebo se nestane. Co pro vás znamená tahle ta naděje? Byli byste ochotní se jí vzdát? A nemít ji, protože přece budete hrdí a nebudete se opírat o tu berličku, o toho Pána Boha. S důvěrou. Já osobně to nechci udělat, protože raději budu považován za blázna, než abych se vzdal něčeho, co mě drží nad vodou. Když vím, že zatím není jiný způsob, jak se s tím vypořádat. Přehnanou péčí a hledáním vlastního prospěchu se člověk nezajistí, naopak ještě víc si škodí. Soustředí se totiž na vedlejší a pomíjivé věci a to hlavní zanedbá. Jeden takový smutný případ, který se odehrál také na Floridě ve Spojených státech, kdy zemřela žena. Obyčejná žena, možná by řekl někdo prostá nebo až chudá žena, možná sociální případ by se řeklo, bylo jí 71 let, což je v podstatě požehnaný věk v dnešní době, rád by se říct, i když mohl by být delší. A na úmrtním listu téhleté ženy stálo, že příčina smrti je podvýživa. Podvýživa. Tato žena zhubla o více než 25 kilogramů a její tělo to prostě nevydrželo. Nevydrželo to. A když úředníci prohlíželi její dům, tak tam našli takový nepořádek a špínu, jakou se ani nedovedete představit. A inspektor řekl, že ještě nikdy neviděl tak bídné lidské obydlí. Tahle ubohá žena žebrala jídlo od lidí, všechno oblečení měla od armády spásy, která se stará o bezdomovce. A po každé stránce to byla bídná, opuštěná vdova. Ale to nebyla hlavní příčina její smrti. Mezi hromadou jejich špinavých a rozházených věcí ten inspektor našel dva klíče od depozitních skřínek ve dvou bankách. A tam by byly něco naprosto neuvěřitelného. Ta první depozitní skřínka obsahovala 700 vkladových certifikátů, stovky různých vkladových listů a skoro 200 tisíc dolarů v hotovosti. V druhé skřínce bylo více než 600 tisíc dolarů v bankovkách a mincích. A když se sečetla hodnota majetku v obou skřínkách, tak vlastnila tato žena více než 1 milion dolarů. Hromadění peněz se stalo pro Bertu Adamsovou osudným. A její smrt byla takým krutým svědectvím o tom, jak beznadějně může být zaměřený život člověka. A teď samozřejmě nemusíme se bavit o miliardových částkách, milionových, ale bavíme se o obyčejných 10 000, které máme dnes každý měsíc na výplatu, anebo nemáme a toužíme po nich, a protože on je má, já je nemám, dostal víc než já, jak je to možné. A snažíme se vydindat z toho života maximum, aby jsme jakoby, měli všeho dostatek. Já se prosím vás nebavím, přátelé, o železných rezervách. Myslím si, že je rozumné a moudré mít rezervy. Dokonce se doporučuje, a teď už oficiálně, aby lidé šetřili, aby měli spoření, aby měli peníze do zásoby, aby nežili na dluh, aby měli aspoň půlroční jakoby, plat, v podstatě tu částku dohromady, kdyby se stala nějaká krizová situace, aby měli z čeho nějakou dobu žít.
Myslím si, že to je v pořádku, že to je moudré a vyvážené. Ale pak se může stát, že to přeroste kdesi v člověku jakési hromadění majetku, kdy už se nedokáže zaměřit na nic jiného, jenom na to, aby v každé situace využil jakýkoliv peníz, aby přibylo na to hromádku. A to už je možná i nemoc. Co je tedy to hlavní? Co je pravé bohatství před Bohem? Jakýsi princip, který z toho můžeme všeho vzít? Domnívám se, že to je právě ta ústřední myšlenka toho Pavlova listu, kde píše zbožnost, která neusiluje o nic víc, než má. Zbožnost, která je spokojená ve stavu, ve kterém se už nachází. Zbožnost, tedy která vychází z Boha, je sama od sebe dostačující. A já se domnívám, že ten princip ale můžeme uchopit a mohou uchopit lidé, kteří třeba Pánu Bohu zatím svůj život odevzdali. V podstatě je to něco, jakási schopnost být spokojený s tím, co mám. Ale rozumím tomu, že tam, kde vládne lidské ego, a tam, kde lidské ego je potlačeno, anebo přirozeně sníženo tím, že vpustím do svého života nového Pána, Ježíše Krista, tak je asi daleko jednodušší, může být jednodušší, spokojit se s tím, co mám, protože ta moje snaha vychází, nebo ta moje touha vychází z obráceného srdce. Přesto to může být i pro nás obrovským pokušením a Satan nám to neustále předkládá. Dokonce to zkoušeli na Božího syna, když byl na poušti. Všechno to bohatství ti dám, když se mi pokloníš. Udělej malý ústupek. Něco, co ti vlastně nic nestojí a můžeš to mít. Ale Ježíš věděl, kde je jeho pravá hodnota, o co má opravdu usilovat. A tak bych si přál, abychom i my věděli, kde je ta naše hodnota, o co usilujeme. Abychom hledali nejprve Boží království a Bůh nám přidal ty ostatní věci, které potřebujeme. Boží království je ten nejvzácnější poklad, který můžeme mít. Jestli máme v srdci dostatek Boží lásky, kterou obohacujeme naše blížní a lidi potřebné, tehdy prožíváme smysluplný život. A tento Boží poklad, ta opravdová zbožnost, je nezničitelný. Zloději vám ho nemůžou ukrást. Mol ani res vám nemůžou uškodit. Žádná záplava, potopa nebo škoda na majetku vám nemůže vzít tenhle ten poklad. Nikdo a nic, ani smrt vás o něj nemůže v konečném důsledku připravit. Jestli budeme usilovat především o tento poklad, pak nebudeme myslet jen na sebe, ale budeme se umět rozdělit s těmi, kteří nemají, jsou v tísni a strádají. Dovolte mi takový jeden příklad, poslední na závěr. Možná jste viděli hru Sluha dvou pánů. Hraje Miroslav Donutil, tam hraje hlavní roli Sluha dvou pánů. Já jsem to pouštěl, myslím, když jsme jeli v autobuse, jsme to pouštěli na dovolenou. Ale to je vtipné podání toho, když jakoby někdo si řekne, no jo, dva pánové, dva platy. A řekne si, že by mohlo být jakoby na tom trošku líp, než je. A nakonec to všechno dopadne tak, že je stejně chudý, jako byl na začátku, a nezíská nic. A je to úsměvné. Smutné je, když se to stane v našem životě, v životě člověka, který si řekne, chtěl bych mít víc. Chtěl bych sloužit i Pánu Bohu, i tomu majetku, chtěl bych obojí. A zjistí, že to není možné. Že můžeme mít jenom jednoho pána, kterému odezdáme svůj život. A tak zjišťujeme, že za peníze si můžeme koupit postel, ale nekoupíme si co? Spánek. Můžeme si koupit knihy, ale nekoupíme si? Moudrost, výborně. Koupíme si jídlo, ale nekoupíme si? Chuť, výborně. Můžeme si koupit ozdoby, ověsit se vším možným, ale nekoupíme si? Krásu. Koupíme si dům, barák, ale nikdy se nekoupíme? Domov. Koupíme si léky, ale ne? Zdraví. Koupíme si přepichové věci, ale ne? To je těžké, co? Přepichové věci, ale ne? Estetiku. Já můžu mít něco značkový hadry, jo, ale můžu vypadat tak strašák dopole. Můžeme si zaplatit zábavu, ale ne? Radost, anebo štěstí. Můžeme si koupit společnost, nebo můžeme si zaplatit společnost, mít kolem sebe lidi, ale nikdy nezískáme opravdové přátelé. Můžeme si zaplatit lichotky, plakat, ale nikdy si nemůžeme koupit opravdový
Ne? Obdiv nebo respekt. Je to tak. Přirozená autorita, respekt. Tedy peníze jsou všechno. Teda věc, kterou můžeme použít jako univerzální pas na všechno, jakoby, se kterým se dostaneme všude, kromě nebe. Byl jeden, jakoby jeden takový článek citátu. A tak rozmýšlejme, přemýšlejme ve svých srdcích, jestli jsme opravdu bohatí před Bohem. Jestli nám ale něco brání, nebo jestli nám něco brání, abychom tohle skutečné bohatství objevili a užívali si ho v plnosti konečně a vzdali se těch našich krkovných pádů a snah si zajistit nějakým způsobem ten pocit, že teď už mám dost a nemusím se starat. A prosme Pána Boha o jeho požehnání. Můžeme prosit o požehnání, to nám nikdo nebrání. Ale mějme na vědomí, že Boží požehnání nepřichází vždycky s miliony po kapsách. Zdravým a pohodlným životem. Ale někdy je to krajíc chleba o dvou kůrkách, někdy je to nemoc i starosti. Protože Pánu Bohu jde o něco víc. Pán Bůh míří výš v našem životě, než jenom o to, abychom tady prožili krásný život. Na co mi je tady krásný život, se říká Pán Bůh, když nebudeš se mnou jednu věčně. A tak se někdy stane, že i dopustí, aby přišel ten chleba o dvou kůrkách, aby přišla nemoc, aby přišly starosti. Ještě toužíte po Božím požehnání? Asi by to bylo v rovnítku s tím, jestli chceme být bohatí před Bohem, nebo ne. I když to nemusí být přesně podle našich představ, stále platí to okřídlené úsloví, že bez Božího požehnání je marné naše namáhání. A tak mi dovolte ještě poslední věc, takový citát další z deníku jednoho muže, který si taky prošel takovým svým životním trápením, starostný, celoživotní nemocí. A on napsal toto. Prosil jsem Boha o sílu, abych mohl dosáhnout svých cílů. A stal jsem se slabým, abych se naučil pokorně naslouchat. Prosil jsem o bohatství, abych mohl být šťastný. A byla mi dána chudoba, abych zmoudřel. Prosil jsem o moc, aby si mě lidé vážili. A byla mi dána slabost, abych cítil, že potřebuji Boha. Prosil jsem o věci, abych si mohl užívat života. A byl mi dán život, abych si mohl užívat věcí. Nedostal jsem nic z toho, co jsem žádal, ale všechno, co jsem doufal. Mně navzdory byla vyslyšena má tichá modlitba. O to víc cítím, že Bůh mi žehná. Přátelé, jestli voláte k Pánu Bohu, Pane Bože, dej mi, Pane Bože, toužím, chtěl bych, říkáte třeba, ano, staň se tvá vůle, říkáme to, jo? Přesto přeze všechno ve vás je jakési doufání. Očekáváte, že Bůh bude nějak jednat. Je možné, že Pán Bůh vyslyší opravdu tu naši skutečnou skrytou potřebu a tu, kterou jsme nevyslovili na vás. Nebo to udělá tak, abychom prozřeli. A v tomhle tom Pána Boha nesmírně obdivuji, já jsem mu za to vděčný. Že ať se stalo v našem životě cokoliv, tak to bylo něco, co nás posílilo, povzbudilo, co nás nějakým způsobem nakoplo, že jsme si znovu uvědomili věci a podívali se na ně z jiného úhlu pohledu. A tak vám chci přát, ať pocítíte dotek Boží ruky a ať na vás spočine jeho požehnání. Ať prožíváte jistotu jeho vedení. Ať vám dal pokoj, který nedává svět, navzdory všem trápením a životním úskalím, kterými procházíte. Ať se každý den rozhodujete znovu pro Pána Boha a ne jinak. A rozhodujete se pro život s ním. Ať ve vás stále zraje vědomí toho, že hledat Boží království má smysl. Že vás to naplňuje, že to dává hodnotu a smysl vašemu životu a že se to vyplatí. Amen.